HiZ zítra bude mít polní den, ty vole. HiZ pustí streama. Wow! Opat byl live a doslova řešil každý drama, který bylo poslední měsíc. Ty pičo. Cože? Synaj, ty vole, už našel léčebnu, kde, mu na, kde ho naučili ty vole dostat z hlavy myšlenky, že mu démoni říkají, že má chcát na holky. No to mě poser. Ty pičo, tohle se sjedu. O můj bože! I ta investa se k tomu vyjádřila. Cože? Rozumíš mi?